Po prázdninové pauze se náš Express opět vrací do 14-denního intervalu. Je mi ctí, že vás můžu přivítat u toho s pořadovým číslem 15. Díky novým vlakům více cestujících mezi Plzní a Karlovými Vary jich jezdí o 80% více než před 5 lety. Nasazení nových jednotek Regiopanther na trasu mezi těmito dvěma krajskými městy přineslo během 5 let nárůst počtu cestujících o již zmiňovaných 80%. Ukazují to data dopravce a obou krajů u linky označené jako P1 Západ. I kvůli rostoucí poptávce budou jezdit na trase nyní ještě další jednotky. České dráhy si tak potvrdili, že o cestování vlakem je stále zájem, jen musí cestujícím trochu naproti. O Pantherech ještě jednou, tentokrát však trochu jiném místě a o něco později. Na osobních vlacích mezi Havlíčkovým Brodem a Kolínem v pátek začaly jezdit nové nízkopodlažní jednotky Regiopanther. Postupně nahradí klasické soupravy složené z osobních vozů a lokomotivy. Jejich start na této lince nabral zpoždění. Čekalo se, až Správa železnic upraví zastávku Sázavka. Na trasu budou nasazovány jednotky 650 ve dvouvozové verzi, určené pro Vysočinu. Právě na Vysočině už jezdí od května. Do Kolína ale zatím kvůli jedné ze zastávek jezdit nemohli. O posilování dopravy v reakci na poptávku ještě jednou, tentokrát však severně od Prahy. Liberecký kraj od neděle 3. září posílil autobusovou linku 900, která jezdí mezi Jabloncem nad Nisou a Prahou. V pracovní dny přibyly 2 páry spojů, v neděli 1. Doplníme, že linka 900 vznikla sloučením regionálních linek mezi Jabloncem, Tanvaldem, Harachovem, Rokytnicí nad Jizerou a expresní linkou Jablonec-Praha. Jejíž provoz byl výrazně omezen po pandemii COVID-19. Provozovatel sdílených kol Rekola přešel 1. září na celoplošný stanicový systém parkování kol v Praze. Na rozdíl od dřívějšího zónového budou uživatelé kola parkovat nyní pouze na konkrétních stanovištích určených pro parkování kol. Tento systém už fungoval ve většině města. Teď tedy přibudou i 1., 2., 5. a 6. městská část. Na stanicovém systému již Rekola fungují v ostatních městech, stejně jako konkurenční Nextbike nebo většina zahraničních bike sharingů. Nové jednotky RegioFox musel být po necelých 2 dnech v provozu staženy zpátky do DEP. Důvodem bylo právě nasazení do provozu s cestujícími, během kterého se projevily různé závady. Situace by však již měla být stabilizovaná a alespoň jedna z jednotek se pravidelně objevuje na kolejích. Doplníme, že jednotky RegioFox lze potkat na trati Praha – Rudná u Prahy – Beroun a Beroun – Rakovník. Dopravní podnik města Hradce Králové v pátek spustil placení jednotlivého jízdného v městské hromadné dopravě bankovní kartou. Placení jízdného bankovní kartou umožnil nový odbavovací systém, který firma pořídila za 25 milionů korun. Zavedení a spuštění systému však provázely různé potíže a zdržení. Původně podnik mínil, že by nový systém mohl být v provozu už na konci loňského roku. Národní technické muzeum slavnostně prezentovalo výsledky roky trvající rekonstrukce vzácných parních lokomotiv. Za účastí ministrů kultury i dopravy odhalilo stroje Šerény a Konrad Forlauf, které se stanou součástí expozice plánovaného železničního muzea v areálu pražského Masarykova nádraží. Extrémně náročná oprava, kdy bylo nutné používat původní montážní postupy a řada dílů se musela vyrobit nově, vyšla na 22 milionů korun. Dopravní společnost Zlín Otrokovice DSZO navýšila od 1. září ceny jízdného. Důvodem jsou podle firmy dlouhodobě narůstající náklady na provoz. Vliv na rozhodnutí upravit ceník měla také zvýšená inflace. I přes navýšení cen zůstane DSZO nadále nejvýhodnějším způsobem motorové přepravy po Zlíně a Otrokovicích, tedy alespoň podle tvrzení dopravce. Základní jízdenka od pátku stojí 18 korun, tedy o 6 korun více než doposud. Nově je ale přestupní a její platnost se prodloužila z 20 na 30 minut. S koncem letních prázdnin končí i několik výluk. Od pondělí již jezdí tramvaje v Poděbradské ulici i až do obratiště Bílá Hora. Skončila také další etapa obrav Barandovského mostu. Naopak tramvaje nedojedou na Divokou Šárku ani na Botanickou zahradu a práce na dědině přešly do další etapy. No a jsme na konci, i když vlastně ještě jednu novinku máme. České dráhy pokročily s kampaní týkající se upozornění na vandalismus na vlacích.
Nově můžeme potkávat billboardy s nápisy I tvoje máma by to namalovala líp. Cenu čmáranice roku získává, nesprejuj, najdi si radši holku a další. Jestli je to správný krok, posuďte sami. My tu zase za 14 dní budeme s dalším expresem.